Na dovolené bylo krásně. Hlavně jsem ráda, že jsem konečně viděla tu slavnou pisu. Mně se nejvíc líbilo na soše svobody. Není nad noční život v Las Vegas. Však si taky přišel až za svítání. Ještě, že si nám pak ukázal zámky na Loáře. Táta nás pak vzal na Everest a nejvíce těšil do posledního výškového tábora. Moravskoslezský kraj. Světový zážitek.